bože, no tak by vole úplně. Permeo? Tak to máte dobrý dojezdy. To jsou typci, jak Bernard. To teda směnoš? Všude místní, no, detektivové. No to je zase tento typek. No zdar, chlape. Čo ty? To je dobrý, kusci, našel jsem auto. Počuj, bereme toho druhého typka, čo beží. Šéfe, šlo něco? Bunkr. Bunkr, jaj. Ideš bunker? To hodně štěstí, bunkre, pěkně boring. No, já bunker. Mrdám jako. Nemá co. Nic no. Či co jsem právě došli? Nás to bude. To nejsou naši. Kde se všichni? My tu máme nějakých typků v klobukoch u směnárníka. Nechcete je pofasovat? No pome rychlo, kde se? Pojďte směnárníka. Ale nefasujte u toho směnárníka. Však až popojedou v klidu. Oni dojdou ke směnárníkové. Jaký je rozdíl, či u směnárníka, alebo ne. Je tam jedna bugina, jedna motorka, jo? Oni asi myslí, protože tady jezdí hodně místních. No a že to je rychlá akce, ale už odcházejí. Super, kolik jich je a kam je chceš odvíst? Dva jedou a na bunkr. No už odešli. Na jakej? Jedno. Ale... Jakoby ty máš vodka, takže bych přišel jako do toho tvýho, jakoby. Měl dlouho na zádech, jeď po něm, vole! Kej, jdu smer. Před námi jsou. Dobrý. Je to směnárníka doprava nebo doleva? Zachlapej, čo ty tu? Co jí tady, šéfe? Čo ty tu? Já... Na precházku je, vole, na motorke. Na motorke, na precházku. A že čo pěkné u seba? Nemám. Mezi 508, 513 máme tady, v klidu. Neklameš do telky. Mám u 10 tisíc, vole. Čo máš? 10 tisíc mám u seba. Dobre, tak mi podaj mi tých 10 tisíc. Máš zatvorené okénko, brácho. To je jedno, ja otvorím trošku. Istý. Otvor. Tu na podaj mi tie peňažky. Co nás ne? Dobre. Ešte niečo máš pekné u seba, či ne? Kde ste? My sme 5-0-8-5-13. Ťa prehľadám, nebudeš mať zbraň u seba. Noži. Noži. No však my si od nej berem finance akorát. Dobre, necháme to dohodou, áno, ale len tentokrát. Už to nevidíme. A prečo by sme to nemali vidieť, akoby? Vypálny, takzvané. Cože? Ako ešte raz? Býváš jo, akoby, alebo čo, ako? No jasno. Čo, hněte se odsud, prosím vás, nebo tady stát, vole, jsou tu připravené místní. Ideme preč, takzvané. Pome, preč. Tesla. Tesla mal tě pamat. To je uhledno. Mimochodem, podle mě byl s tím v tom zeleným triku, protože mluvili na vysílačku, jo? Tak. No ne, však on ho je odputal. Ale to Tesla má vždy odjeme do piči. To je bráno. Kam jdeme? No nevím, nic nejde teďko, my bych možná počkal, nebo nevím. Kdo z vás dostal tu děsku? Dáme na Beňo. Ellison určitě zas. Ty vole, já. No. Oba. Já bych to skoro nechal na zajtra bych dal všetko, ty kovene, dokoled všetko. Funguje to ještě takhle, nebo? Nabízí je ještě tejce, ještě v těch zaklenoci, nebo jak to funguje? Těžko říct, my nevíme kde. Či potom si překontroluji, kdo jsem, jo, než mě začni strášet autem. Nevím moc dobře, kdo sešel, já už mám fakt nervy, vole, na kohokoliv, vole, že už fakt mám dost. Fakt promiň, ale já už mám fakt dost. Vy čo tu stojíte, tak sledujte jednu a druhou stranu, zatím čo tam kuká, aby sem nikdo nedošel. Zatím jako nic. Naposledy. Tak já nevím, tak vezmu C4, dáme rychlej bunkr, to bude jaký rychlovka, ne? Jsme no. Tak máme C4, nebo máme hledat směnárníka? No nemáme všechny C4, podle mě. Já mám se ti zajdu. Já se zajdu pojedu skoro. Potřebujeme 3 C4, jo? My nepotřebujeme jenom C4, tam je potřeba víc věcí. Zbytek věcí máme. Jo? Kdo okay. Říkal, že má zbytek věcí na ten bunkr? Počkej, já zajdu do skoru. Počkej, tichučko, Eddie, ještě jednou, řekni to znovu. Já to dával dneska vedení druhá skupinu A, takže nevím, kam si dalo. Ok, takže kromě C4 máme všechno. Já se podívám, co mám všechno. Počkej, nabrali jsme za pedeček. Co? Jste celý šéfe? Děkuju za názor, mějte se, nashledanou. Preč, odtěl. Čo vole? Taky jo. Já přemýšlím, kde by vás směnární. Lepší moment vědomat, Perečko. Divíš se, že jdu po tebe, když jsi stál u ní, nikdo po tebe nejde. To už jo, ale. No jdu, ale oni jsou... Oni se vyjebali na první křižovatce, kámo. No ten chlapec, co šoferuje, ten ani neví kde. Stále jedou.
furt tě vidí. Proslepí, už neví. Já jsem na pohodě. Já bych v tento moment dal nejradši prostě vlak, nevím proč mám chud na vlak. Jo, vlak, tam jsou detektivé, bohužel. Oni jakože docela pracují overtime. Oni jako pracují dost, no usilovně. Volej mi když tak na telefon. Dobře, ještě raz? Cože? Zda stojí naše Bentley na telefonu. Yes, yes, to jsme my. Ne, ty na mě, já to mám kvůli tomu, že volám těm, že jo. Dobré, to není naše. Jo, dobrá, zatím, čau. Máme směnárníka. To jsem nechtěl, jakoby. Petko. Jsme se tady vystřídali s borcem na krosse zelený. Ale... Nemáme směnárníka, to je stejný jako na přehradě, vole, do píči. Počkej, jak rovno to... Ty dva směnárníky poznáte jednou, že jeden má bílý triko, nebo něco takovýho, jeden má zase modrý. Nick check, ta Bentayga, kde jsem seděl, kde jste? Všetko, z hora dole. No tak step si ty jaký stračky zkoušet nebudu. Jinak mám termity. Termity jsem dával. No tak máme všechno, kámo. I C4 máme? Termity. No mám 4 C4, to by mělo stačit. No bomba, tak my si jdem dotankovat, připravte se všichni. Kde je ta Bentayga, ve který jsem seděl? To se cítí nejlepší, takže jakoby... robí všechny věci. Dělám si bráško piloťák, vidíš, úplně se mi jako nechce. Ne, se nic nestane, minule to byla čistá práce, dejme tomu plus minus. Tak jsem prosím, krát děle to. Dobrý ráno, JJ, kde jsi? Byla bouračka, to je... Hele! Tykal ses tam náhodou s autem. Če, jdeme dnu. Dobrý den, milý pane, tonul jste přepadení. Takže prosím, račte dále do toho černého vozidla. Pomej. Pojďte s námi, ano. Dáže doprostřed? Jde, máš ty věci. Výborně. Mauricio s ním byl na to. Mauri? Jsem skurvený čurák, čete. No Mauricio ho právě schání. Máme Merkulního jedno. Kde jsi? 5-9. No. Mě vidí. Face check. Tak, Rubkojmího máme. Pojďme spustit teda tu věcičku a všichni tam zatím najedou, ne? Mezi tím, pohoda. Ty termity. Ne, tak mám to normálně jít spustit. Já mám u sebe peníze, když tak. Jdeme dát Rubkojmího. Máme už jedno Rubkojmího. Nyní nás určitě ní. Nechcete jich víc, kdyby nádou třeba jste šli spát? Čím víc jich dokončíte zóna, tak berte. Asi jo. Hele, my bereme jednou Rukojmího, aktivujeme to a jdeme už tam, jo? My nemáme víc místa v autě stejně. Nechcete počkat, já tam dojedu pro ty termity aspoň. No to je v pohodě, však to všechno stíháš, to dokovat tam nehodíme C4, jak je to v klidu, že jo? Tak. Kde zkusme ještě najít nějakého typka. Dámy a pánové, chtěl bych vám říct a oznámit, že máme lokaci bunkru, který máme vykrást, takže... Dobrý, máme bunkerus. Je to stejný jako minule. Pojďte s námi na výlet. Ukažu mi vám podzemní část tady našeho městečka krásného. Pojďme navštívit Kung Fu Ninja Turtle. Kde ta VIP budova? Postal? 742. Donatella a Arm, nevím jak se volá ten další. Oranžový, červený, fialový. Donatello. Michelangelo. Presně ty. Jak za mě pick up nehoši? Nevím. Jdeme jí navštívit. Přemýšlíme, jestli mě nevyhodíš někde. Pozri, tu máme další do... motorku. Vidíš ho? Motorku, asi. Počujte, máme rukojemníka. Na postale 580, stojí v středě cesty. Na to, ať to vemou kluci a vyhoď mě. Někdo vezme, kde to hledí, ho ještě dovnitř. Ok, tady tě na garáž hodí. Tak když hodíme na garáž, jak jsme si vzít. Tak to neriskuju, když si dělá ten piloťák. To je pravda, budete mít místo. Tady je garáž. Na 583 je toto, rukojemník. Čeho vezmem? Poradíme ho mi zobrat. Musíte někdo z vás vystupit a dát ruky, tak se... Pohodička. Šefe, co se mnou bude? Je on zmizel! No, tak to je čistá fantazia. Já jsem utíkat tamhle doprava, vole! A tam je vidím, opred nami. Dobrý den, milý pane, co se tady schováváte v keři? Pane, my měříme na vás jakože zbraňu, takže vystupíme a hodinu. Takže vystoupíme. No tak ale musíte někdo do konci, že jo? Kde jsou já pro někdo? Spadli oči, takže jako no, já nevím, jako, dělal, jak dělal, to mám rychle schovat, víte co? Mirror Park, když tak to je na garáže, OK? Obchod 616. Jsou to ty garáže, kde... šla hra, jakoby... Buky se RP, já se omlouvám. Obchod 616, tady ten, rukuj mi. Jsem velice vyjebaný, ale... Další. Prostě po něm vystřelil. No. Právě zdaši auto. Ty druhý, sedni druhý. Snažím se. Sedni. Jednou říkám, že jedna je další rukojmí, tak od toho kanálu. Tady. Já jsem omylo, strelím. Ty seš opice! Já jsem to nemožel to strelat, sami jdeme dole už rovno do bunkru. Čekáme dole bunkru, jo? Jede tam někdo? Na tu 616.
No tak tam jeď. Čím přijdeš? No, my jsme na motorce. Myslím, že já jdu za to umrklem. Kde jsi u FIB budovy? Nahoře. Ale máme tu druhou den, protože jak zóna tě jednou, tak to bude čistá fantazie. Hele, jak často se vám stane, že najdete na ulici týpka s PDVčkem na zádech? Cože? Ale hovno. Česík, má česík. S naším PDVčkem teda? To je jako ten rukojmí mě u své PDVčko, vole. Vystupujem pro tebe, lebo jdem něčo len zkontrolovat. Je tam furt, no. Kontender a klidně nějaký vystupujem. Přivezeme k na tý motorce, to. Tady do těch dveří, prosím, rač 4 Alpone. Dobře, děkuju, asi. Brmo. Tak, zastavíme se. Brmo. Já si tě spoutám, protože musí pásky, nemusí se bát, prohlédnu si, jestli jsme máš nějaký kontraband. Čím jsi nás mohl hrozit. Nemáš, výborně, $100 tě nechám, tak si tady klikni. Já děkuju, jste zlatý. Co tady zkoumáš? On mal karabinu, chudák. Ale šefe, prosím, no, ty se trošku zdrží. Tento příběh je smutný. Napísal sám život. Čekám, měli by na Orlově měli být. To se mi zrovna hodí na sobotu. Ale nebuď to zdrží. No, ne, on nemá podle něj sebe víš. Pánové. Tady dole ve skladových je pět. Eddie. No. On neměl jenom PDVčko, měli karabinu u sebe, vole. Jebeti. To si děláš, prde. Přijďte někdo k tomu bunkru a pojďte to vzít a odvíst. Jo, já tam jedu, tak vyběhneš jenom ven, jo? Tak já bych si hradu, co to je. Žere byl na každý. Jste to pásnuli. Fakt? Jo. Hele, ale já bych si toho, jako toho borce bych teda spíš putil jako bráně, kámo. Ten kokain, jako... No já takhle, buď to vezmeme my, nebo tě fásnou fízlové, že jo? Tak počkej, můžu si to volat kamaráde, prosím, ať mi to odvez. Pojď prd. To jsem jako kupuje oblečení, vole. Jo, kámo, to se mi strašně hodí. Já jim fakt jenom řeknu, že... Přejďte si pro ty zbraně, protože fakt dal jsem za to mega půl skoro za ty zbraně. Vidíte, musíš to brát takto, mě už tolkokrát těž fasli a všetko mi zobrali. Já jsem přišel taky o mega půl, mikrové vůbec. To je kolobek života. Jo, dobrá. To je kolobek života. Karabinu mi prosím tě nech aspoň. Ale já čekám. Ale takhle, buď to, ta karabina skončí u nás v dobrých rukou, anebo u policajtů, což je k piči ta karabina potom. Pojď právě. To je zbytočné. Takže prostě máme jako teď dvě dlouhé. Já se o ní postarám, don't worry. A, ne, dobré. My. Ty, pokud přežije. My, takže všichni. Jakoby, tak ty mi to potom vrátíš, jo? Pokud přežijeme, ano. Dobré, tak zítra ve 4 hodiny. Kde? 7-8-6 postel, tak hra. Dobré, já se to tu zapíšu na čelo. Zapíš si to tam. Jo, dojedem, kde seš? Tak, pojď zatím nevnitř, pak. Máme rukojemníka. Ale okay. Já tam teďka pojedu za váma a vezmu... To jsi někoho koupil tu bouchačku? Ty věci. Počuji, máš kluč? No, on se jenom přemlíkná hned, jdeme. To tam nakaju, tak hádej. No počkej, však přijede Franky pro to. Já to pojedem kludně odněs. Dobrý, oni už jedou, v klidu. Tak, tady pokleknout. Ale šefa. Já jsem taky Franky, Mara. To mě ležo Franky, já jsem tady. V pohodě, klikni si, v klidu. Šefa. Franky, jsem za to neprosil nás tu masku, mě se přes nic špatně nedej. Jo, lásko, sem dáš mu masku? Tomu kanálu pro věci. Hele, jo, můžete mi prosím odpoutat a spoutat zepředu, jelikož jako mám postřelné zadu rameno, tak jestli byste mě nějak ošetřili. Ošetří policajti, já nevím, jak se dělá. Já jsem na to úplně neschopný. Franky, jak seš na tom? Dobré, už to mám u sebe teďka, jedu tam. I mi potřeba, aby Franky odvezl ty dvě dlouhý. No, jakoby, dejte Rio a Rio mě hodí sem. Nebo máme odvedu, já se vzpala pryč. Nemá attachmenty na tom. Já ho navedu do toho kanálu, tímhle autem, co má. Okay. Eddie? My máme jaký jednu rukojmí ho, jo? Jaké je šance, že to najdeme? To je bomba. To je jackpot, to nemusíme ani dělat bunkr. No jdeme do piči rovno. Ale my jedeme s těma termitama dolů, jak může klidně vzít ty dlouhý. Jo, chlape. To není o tom, že každou minutu padají v oči, to je o tom, vole, že spadneš z motorky, máš střelný zranění a vezmu tě fízlové jak mě, 1 500 000 píči. Jo, to je život. No? Jedeme k tomu, jo. Založit. Založit. Já mám asi 5 000 na účtě, ani ne. No, tady máš 5 základních desek, můžeš je prodat. Ne, děkuju, jestli za tady. Tak jen rukuj mi, jo. Děkuju. Vzali jste mi, doufám, všechno nelegální. Jo. Měl bys mít jenom nůž u sebe. Termity v autě, jo? I to kde jsme fasnili toho rukojemníka? Nic, my jsme byli pro rukojemníka. A kde jsou termity? Leo, kde to máš? Na prvním.
to máš bomby. Okej, okej. Takže 5. Bude to stačit 5? Mám plný kapsy, vole. Tak jsem povedlo, tak to typka, pičo. No mé, stál před to. Prosíte mu to do nízké vchodu. Stál před... On neví, ještě další dva rukojmy, tak 6, 4, 9, obchod, jsou dva. Pojďte se někdo k tomu vchodu. Chceš něco to? Chceš něco vzít? Já mám místo ještě nějaký... On si vyklame ty a nabez si vám asi. Okej. Už nic. Už je do piči. Máme tři rukojmy v klidu, to stačí bohatě. Ty co čtyřky potřebuju. Mám to u sebe všechno. Tak dám. Já je bomba. Akorát termity ti mají dovíst ještě ty další. Termity už máme. Termity už tam mám. Taky termit, jeden. Jo, tak mě někdo hoďte ty, ať můžu vypadnout. Vrtačku máš taky? Jo, taky mám u sebe. Počkáme, jak Eddie vypadne a následně můžeme jít na to, jo? Dobré, tak řekněte, jo, jenom. Hele, jeden dobrát, z vás zůstaň, jeden zůstaňte s rukou mimo, jo? OK. Maybooka máš taky? Brácha? Mhm. OK. Eddie, status? ID 30 vteřin. Můžem už odbochnout, ne? Oni než přijedou, pičel, bude týden. Jak to můžu, jo? No, tak my jdem na to. Liška, možná běž radši dál, ať to neodbouchu. Jo, devečko, pak taky bude zdať, Brácha, jo? Určitě. Pojď radši dál, kdyby náhodou se nějak posralo. Bomba. Můžu? Takže můžeš být... Můžeš. Nevím, či musím být u toho, ale tak počkejte chvíločku, já už běžím dole. Pozdě. Tak to vidím. Utečte. Co děláte, jo, tady myslím, maťušky. To musím si spomenout nějaký zombie, že vím. Teď mám úplně plný kapsy, vole. Ty vole, hezky. Bomba, vidím normálně, bomba, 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 no. Tak ne. Ale beru ty dveře vlevo, jo. Edi, ty se to nebojíš, ty vole. Vyšlo ty dveři dál, ten... Vrtačku potřebuju. Já vám tady termin. Ale nebouchni, ty vole. Mentega, spotujte. Dej mi vrtačku, dej mi vrtačku, dej mi vrtačku. Yes. Potáme, když tak myšlenou. Máš ji na zemi, jo? My jedeme Mirror Park. Bacha, ještě nebuchlo. Máte někdo... Mama. Můžeme tady do hlavu, to je slyšet až na hlavní chlapy. Jej se dalo postoji. Bracha, jdeš vrtat, nebo to mám vyvrtat? Do vrtat, běž do další dveří. Okej. Okay. Hlavně bacha s tím termitem. Ten už je hotový. Já už tady beru trávu. Já se bojím, jakože se po... Mirror Park, jedno šerivský. Ale hledá si, jak tam notebook. Notebooky tam máte taky, kutu, jo? A potom tam vzadu, v té jedné místnosti, je trezor velký. A potom u toho musíte být všichni potichu, ano? To stačí držet! A kde má osvět ten notebook? Jo. Hlavně u toho zachovaj chladnou hlavu, pomalý děle, sáděš. Jak to mám do středu? Tomu věřit, ale zatím to máte clear. A jde to aspoň ten bunkr, nebo to je jako minule? No hurá. U dolní vily máme dva maníky na motorkách a jeden bílej doktor. Hned uvorat. No ty vole. Prosím ještě ticho, budu ten trezor, mám poslední. Brý trezor mám. Spal jsem vrtačku. Ajajaj. Proto máte dvě? Tak to robte někdo a hlavně strašně pomalý, nikdy se neponáhlejte. Já jdu zatím do toho zadního trezoru. Ten trezor jsem vzal. Okay. Má tu druhou vrtačku. Rio má u sebe druhou. Dobré. Dobré, hotovo, odevřeno tady, já mám vrtačku tu druhou u sebe. Tak běž vrtat, tak protože jdeš píču. Spravit, jo, budeš notebooky, máte notebooky. Dobré, je to odevřený. Koukajte tu naša děločku. Tak já jsem v dimenzi, no. Jo, a já okay. Jsem v dimenzi. Ale dobrý, ty jak to dobereš, tak seš zpátky doma. Mám klenot. Jako takhle. Řekl bych, že to jako částečně funguje. No, ale sice já se vrátím, ale už potom nedokážem nic obrat. Já jo, nic to nemere. Tady už jsem to sebral totiž. Jaj. Pojď se kouknout sem. Mhm. Tady. Já mám tady zlato, jo, mám to. Tablet. Chci to tam potrý, už ho někdo bral v tom zadu? Tady už nic není. Ne, běžím tam v tom trezoru, jo, běžím tam. Já jsem vzala, s tady jsem vzala jenom klenoty. Já mám tež tam klenoty. To tam snad. A tak ten trezor jako nejde, nebo nevím. Tohle ten trezor říkám, počenu ten notebook tam vzadu, u té, kde jsou, kde si počne ten termit. O. Má někdo notebook? Ne. Já mám u sebe notebook, no. Ježi, pojď ven. Jak vypadají PDčka u vás? Nic, mě jsem napřed. Já tam napřed, no, v tom výlinku je tenderu, to je. V tom si šeknou. Okay. Trezor jste vybrali, jo? Jo. Tyvo, to je věcí, ty vole. Kurva, jak to, že tady zavřínu?
Tak já se taky dostanu, z nějakého zádního důvodu jako nemůžu nic. On je tady čiž zavřený už, vole. 140 litrů. Tak ať to jde dělat ten, který to tam mohl, vole. Ten obuk dej někomu. To tam mohl, já ti dám ten odbuk. Já musíš nás ale hodit přes mříže, jakoby. Já to nemám dělat taky, že. No už to, já mám tím mříže. Tam to nejde, vy už máte mříže. Mm-hmm. Aha. Taky mám mříže. Dob. No, bomba, vole, já mám celé čtyřky ještě u sebe, tři, vole. Kto nezbíral z vás toto věci, co jsem? Takže, když to tak poslouchám, tak další bouračka, jo? Tak jenom jedna věc. Ne, až tak velká bouračka. Jako ne, už taková, takže dobrý. Hele, asi máme všechno, ne? Asi jo, tak mizíme. Tak jo, mizíme. Kleno jednému typkovi. Mizíme, sedíme se na golfáči a nějak si to rozložíme, ty věci, my to máme rozkládaný různě. Hlavně pedečka budu čekat někde vonku, ne? Jo, není. Tak jo, pánové, v momentální chvíli bude to odpoutaní. Počkej? Šéf, tam mě někdo sebral ty desky. Ale vemte toho Forda, že u tebe ty dlouhý. Zdrama. Defe, kopím tu zbraň na zpátek. Jeden někdo na kontorce, nebo všichni pohledali. Dával jsem 300 za tu karabinu. Tak 200 za tu karabinu. 200 za karabinu, preč? Někdo umíral v parku, nebo ne? Já jsem ne, jo, jsme. Všechno v klidu, čistý. Tady nic není. 200 za karabinu. Ty jsi toho trzeru pryč? Barney, nevezmem toho blázna, vole, jak měl dlouhý do bunkru, na výslech. Dobře. Hele, šéfe. Přemýšleli jsme o tom, že bychom to koupili teda, tak se dej k nám. Tobou. Tak? Dobrá. No, jestli měl dlouhý, tak je to moudrý. Ten tam přišel a on o tom mluvil, tak on říkal, že chce koupit zpátky, že prý jsme ho vzali na místě, kde jako jsme neměli, nebo co? Hele, mám ho s sebou tak. Sraz teda na bunkru. Jest, nechcete tak mi dát pytel, aspoň. Čekat.